V tomto videu vám objasníme, jak můžete s chytrou aplikací Profily FIREM navazovat kontakty v logistice a optimalizovat pracovní postupy. S adresářem FIREM máte přímý přístup do celoevropské logistické sítě s více než 40 000 prověřených FIREM. Můžete tak optimálně vyhledávat nové obchodní partnery nebo se jimi nechat nalézt. Vytvořte zde jednoduše váš osobní firemní profil s vysokou vypovídací hodnotou a prezentujte se tak ostatním uživatelům systému pro chytrou logistiku. Pečlivě vyplněný profil je konec konců dobrým základem pro vzájemnou důvěru a zvyšuje vaši konkurenceschopnost. S pomocí funkce ukládání dokumentů navíc můžete všechny často používané dokumenty jako EU licence, živnostenský list a pojištění nahrát přímo do vašeho profilu. Vaši obchodní partneři tak mají elektronický přístup k těmto dokumentům. Obráceně, to samozřejmě funguje stejně. Jedním kliknutím si stáhnete všechny potřebné dokumenty z profilů ostatních uživatelů.